prosince. Tak tam, a bylo to jako mistrovství republiky mládeže, tak tam skončila Pavla Havlíková na druhém místě v vítězství. 9.59, pak Okund druhý, no a tím třetím časem někdy naprotila Pavla Havlíková před několika málo, takže to bylo 10.07. Kolem 50 minut. Bude to tedy s velkou hranou na, jak se říká, bez čtyřmi zelenými terči byl odstartován dnešní 68. šampionát České republiky. Místo čtvrté. Honza. No a technická informace. Tady vpravo dole pod, když byste jeli po cílové rovince směrem nahoru, platí tato informace pro závodníky. Tak po levé straně jsou pod úrovní silnice. Startovní číslo 10. Vítěz v kategorii junioru světového poháru v celkovém hodnocení a především muži do kategorie juniorů. Michal Boroš. V tuto chvíli vede závod na místě druhém Emil Hekele. Tomáš Žižek a tady Anděl Jirinka, takže nepříjemná skutečnost. Seklý řetěz kamarníků pro Jakuba Toupalíka. Jakub Toupalík, který tuto chvíli má poměrně daleko do depa. Satelní číslo 12, návodní cílou pánskou Jakub Zimar. Sleduji Michala Boroše při výběhu. Tady v tuto chvíli bojují dvojice Zdeněk Štybar, Tomáš Tatrskana. Tak podívejme se, jaké změny se nám tady zase během toho okruhu třetího. Honza Nesorba tady, ale Honza je bojovník, Honza je velký bojovník, on si přál, aby byla taková to atmosféra, takovýto povrch tratě a to vůbec. Další rohem se nám blíží se startovním číslem 6. Honza Nesvarba.
Bude třetí v řadě a získal dvakrát druhé místo v roce 2014 a 2016, takže on to není žádný nováček v tuto chvíli a dnešním dnem místě druhé. A kdo to bude? Třetí místo
Jsou to barvy, ano, jsou to barvy. Šest cyklotýmu Tábor, tedy tašky českého cyklokrosu.